Timewise hydratační regenerační tonikum. Absolutně super produkt, který potřebuje každá žena mít ve své koupelně, protože vaši pleť perfektně dočistí a zároveň ji připraví na další kroky v rámci vaší péče o pleť. Každá by měla vlastně ráno i večer začínat svoji péči tím, že si vyčistí pleť každá žena nebo každý muž s nějakým čistícím krémem, čistícím gelem a poté i ráno i večer vlastně bude aplikovat tohle tonikum. To tonikum je bez alkoholu, je na všechny typy pleti a zároveň vám pomáhá se spousty věcmi. Ta první věc je ta, že vlastně perfektně rozjasňuje tohle tonikum pleť. Tím, že obsahuje niacinamid, což je vitamin B3 a ten pomáhá právě rozjasňovat pokožku. A za druhé nám pomáhá minimalizovat viditelnost porů tím, že vlastně obsahuje výtažek z myrty obecné a ze zrníček čočky, které jsou známé tím, že vlastně zpevňují kožní bariéru, takže tohle je určitě moc důležitý. A za třetí, že obsahuje úžasnou složku a to je hyaluronát sodný, což je zvláčňující látka, která funguje jako houba a dodává naší pleti obrovskou vláhu a hydrataci. Ale zároveň tohle úžasné tonikum obsahuje i výtažky z bobulí acai, z rozmaríny lékařské a také z růžového dřeva.